Jakub Žáček. Ahoj, ahoj, děkuju, ne, jste skvělý, takhle. Prosím vás, asi jste si všimli, že jsem si jenom v podstatě odskočil od plotny. Jenom chvilku, já bych ani neotravoval, já jsem tady neměl vystupovat, ale já si víte, že já tady vedle dole, tady dělám v té hospodě hrozný vedrys, takže jsem rád, že můžu jít trošku na vzduch. Nám tam teďka vlítla hygiena, takže kluci mě vyšoupli ven, protože já jsem bacilonosič salmonely, tak to by byl trošku průšvih asi, no tak, takže jsem využil ten čas, že jsem přišel sem mezi vás, abych se trošku osobně zainzeroval tady před váma, protože jsem koukal, že jsou tady dvě, tři nějaký holky, takže vlastně dávám teďka na vědomí, že jsem vlastně k mání, že jsem svobodný, že teď žádnou holku nemám, tak holky, čau, ahoj, čau taky, tam pojď, prolídněte si mě, tohle to celý může být vaše holky, jo, klekolem dokola, no. Víte, no vy se smějete, ale víte, jak je to těžký pro kuchaře si najít holku vůbec nějakou? Teď my jsme zalezli v té kuchyni pořád, že jo, od rána do večera, to vy si do hospody přijdete na papání, ale my jsme zavřený, furt se tam paříme a je to hrozný, jo. My ani mezi lidi normálně, který k nám přijdou do hospody, my se normálně vůbec nedostaneme, že jo, protože opravdu jsme pořád v té kuchyni a děláme něco s těma potravinama pro to, aby vy jste byli nažraný, že jo. Ale pak přijdeme domů a tam jsme sami, ukažte mi nějakého kuchaře, který má spokojený rodinný život, neukazujte mi prostě Polrecha nebo Ditu Pecháčkovou. To jsou všechno televizní ilustrace. Prosím vás, podívejte se na ten život, jaký opravdu je, podívejte se na mě, já jsem prostě nešťastný kuchař. Jednou jsem náhodou se dostal mezi lidi na plac, jak se říká, a to taky neuvěřitelnou náhodou, že jo, prostě my tam máme hrozný fofor, že jo, teď je čas večeří, že jo, a najednou přijde číšník zpátky, že tam prostě rozčílená holka, která si objednala biftek a není s tím spokojená. Tak já jsem trošku průďas, když jde o jídlo, to je prostě moje řemeslo, ergot, kdo mě to bude hánět. Tak tam přijdu a říkám, co je s tím biftekem špatně? A on říká, já jsem si to objednala medium rare a tohle je úplně propečený. Tak jsem tak začal bublat. Najednou, když se někdo takhle otře o můj kumšt, tak já mám prostě najednou v hlavě prejt. Tak jsem se prostě jenom podrval za ovarem, ale pak jsem to nevydržel a říkal jsem, tak co ti vadilo? A ona najednou na mě vyjela a to byla poslední kapka. Říkala, já jsem to chtěla krvavý a je to propečený. A jí říkám, tak ty jsi to chtěla krvavý, holčičko, tak teď to budeš mít krvavý všude. A takhle jsem prostě psycho hrozný. Já najednou jsem se na ní podíval, jak tam tak jako bledla, jak jí ubejvala ta krev. Že je to takový docela slušný telecí, jo? Tak najednou mi to bylo líto, bylo to něco, čemu by se dalo říct, že to byla vlastně taková láska na první vpich, nebo pohled, nebo to je jedno, prostě najednou jsem věděl, že jsem to malinko přeťáp, já jsem se jí samozřejmě omluvil, když jí nakládali do sanitky, všechno jsem jako vyřídil jako čestný chlap, že jo, ale kluci říkali, že to může skončit prostě trestním oznámením a protože jsem v podmínce, tak bych to nerad riskoval. Tak jsem se ještě přemohl k tomu, že jsem ji navštívil teda v nemocnici na té jibce, kdy už teda trošku vnímala, jako viděla na jedno oko trošku. A tak jsem se jí teda omluvil a říkal jsem si, že jí to musím nějak kompenzovat tady, tuhle tu bolístku. Nerad bych prostě za nás, za chlapy zklamal, jo, aby prostě třeba ta holka potom v dalším životě chlapům nedůvěřovala. Tak jsem jí pozval na večeři k sobě domů. A já mám teda výborný recept, kdybyste někdo potřebovali. To je prostě záležitost, je to jídlo, který prostě probudí lásku u každý ženský, ať chce nebo nechce. Je to trošku alchymie samozřejmě, ta kuchyně a to vaření obecně, ale tohle opravdu funguje, za to ručím. Já tomuhle jídlu, který jsem pro ní připravil, říkám řízečky lásky. Není to o té surovině, tu, kterou obalujete, jo? To kouzlo je právě v ingrediencích toho trojobalu. Ten vypadá na první pohled taky klasicky, jo? Je tam prostě vajíčko, strouhanka, ale místo hladké mouky tam rozdrtíte 20 tablet rohypnolu. Obalíte to v tom, tak už ta příprava je klasická a potom vám podlehne každá. Na to se můžete spolehnout, ale prosím vás. Takže jsem si ji normálně odtáhl do pokoje, který už jsem teda pro ní měl připravený, že jo, tohle z toho.
A všechno to ze začátku vypadalo, že to funguje báječně, ten vztah, jo. Ale tady je přesně vidět to úskalí těch vztahů, jo. Že najednou ty ženský začnou být strašně rozmazlený. Najednou jim prostě něco nevoní, něco se jim nelíbí, jo. Já tam prostě přijdu a ona hned, já tady nechci být, pust mě ven, tohle, to, proč jsem tady. Přitom já jsem jí udělal všechno, co jsem jí na očích uviděl. Já jsem jí udělal byt jako klícku. Já jsem jí do toho sklepa dal normálně mříže, že jo. Já jsem jí i v okno namaloval na zeď, aby prostě nestrádala, že jo. Jídlo jsem jí donášel. Až to prostě vygradovalo za takových 14 dní tohohle vlastně vztahu, kde já jsem se dost teda musel sebe zapřít, abych to jako vydržel. Já jsem si říkal, musím prostě budovat, nesmím to prostě zničit já, jo. Třeba to přejde. Jo, já jsem tam vešel, normálně ona si tam vyrobila z nějakých starých novin a z nějakého škrobu, co tam našla, takovej kej, tím mě jakože praštila, pak mě začala škrabně normálně poškat. A já když vidím krev, tak zase, že jo, psycho, jo. Ale ovlácem se tentokrát a říkám si, dobře, stop, jo, tady už dál jako chlap fungovat nemůžu, tady už to nemůžu jako nějak v tuhle chvíli změnit. Jakmile ten vztah přejde do nějaký hysterie, je lepší se prostě vzdálit a dát tomu odpočinek. Tak jsem si řekl, dobře, holčičko, dáme si pauzu a uvidíme, jak to bude potom. Tak jsem ji tam měsíc nechal v tom sklepě. No a když jsem přišel po tom měsíci, otevřel jsem ty ocelové dveře, tak už mě tam něco nevonilo, jo. Říkal jsem si, dobře, vykašlem se na to, hodíme to k ledu, takže mrazák jsem normálně zakopal na zahradě. No nicméně chci teda říct, že láska prochází žaludkem, holky, takže hezký den a hlavně dobrou chuť.